Tak jako Prvan, po posledním utkání v semifinále, jak vypadal ten zápas? No, od nás byl špatný, první třetina od nás byla velice špatná, že nám to vůbec nevycházelo. Musím pogratulovat trenérům soupeře, který perfektně připravil svůj tým a zlepšil nám hru. Naštěstí od druhé třetiny už nás to jen zlepšovalo a ve třetí třetině jsme dokázali vyhrát, takže rozhodně spokojenost. Jsem spokojený za naši hru 5 proti 6, kdy jsme to perfektně obránili, dostali jsme ani jeden gol proti 6, takže spokojenost. Po dvou třetinách pořád tam hat-trick vlastně byl v nějaké poměrně dobré situaci, vy jste to zlomili v té poslední části, co tam rozhodlo? Tak jsme si perfektně pomohli přesilovkama, kde jsme dali góly z přesilovek a to vlastně otočilo utkání. Jak by znělo nějaké celkové hodnocení té série? Bylo to celý nahoru a dolů, ale byli jsme lepší. Co, jaký bude teďka cíl v tom finále? Jako věříte si, že dokážete takhle třeba hladce zvládnout i ten poslední nějaký krok za Superligou? Člověk si musí věřit, ale nebude to tak lehký rozhodně. Půjdeme tam se sklopenou hlavou, se s respektem, ale doufám, že vyhrajeme. Tak jo, super, díky moc. Díky.